Kde inde Lotrando nešu policistu? Jdeme na představení. Modrý roh, 27 let, 180 cm. Předzápasová váha 83,9 kg. Pravorukový srbský bojovník, reprezentant CDS Gymu pod trenérem Nemanjou Miloševičem. Neporažený amatér, jeho profesionální bilance čítá 3 výhry a pouze jednu jedinou remízu. Dámy a pánové, za Srbsko Nemanja Kaba Nikolić! Kterému se dnešní večer postaví za červený roh 31 let, předzápasová váha 84,2 kg. Levoruký 185 cm vysoký. Reprezentant X Gymu a Brothers Gymu pod trenéry Lukášem Jirkovským, Jakubem Kuklou, amatérský mistr ČMTA, více jak 20 zápasů K1 a Muay Thai. Dámy a pánové, MMA bilance tohoto borce zní 3 výhry, pouze jedna jediná porážka. To je vizitka Daniela Bruno Brunclíka. Marco Bryson. Red corner, blue corner, center of the cage. Daniel Brunclík a Nemanja Nikolić jsou připraveni ve středu klece proti sobě ve střední váze. První kolo. To byla taková výchovná rada. To je hodně rozhodčího a pojďme na to. Brunclík v obráceném gardu. A jdeme na zem. Ano, fanoušci povzbuzují, pojď Bruno. Kolec se úporně snaží. Tak zatím jsme moc ran neviděli. Zatím je to taková přetahovaná na lopatkách. Brunclík to určitě dobře, že tam nepřichází žádné údery, není tam pro ně žádný prostor, ale pozor. Jasně. A pozor, ne, to není dobrý. A je odkopáno, tak je konec prvním kole Nemanja Nikolić. On dokázal uškrtit Brunclíka. Je to velká škoda, že se takto nechal nachytat Daniel Brunclík. Ale každopádně skvělá práce na straně Nikoliće. Tak rychlý závěr. Tady v Home Monitoring aréně v Plzni jsme teda nečekali. První kolo, mám pocit, že to byla čtvrtá minuta do konce. Velmi rychle KO od svého protivníka. To nebude dobrá vzpomínka. Obrovská radost na protějším rohu. Když se podívat na to, co tomu předcházelo, tady je to stržení k zemi, to byl začátek a tady Brunclík nechal úplně volně záda Nikoličovi. A jakoby ani nepracoval, ani to neskoušel se z toho dostat nohama. Nějaké přetočení, vůbec nic. Velmi rychlý konec. Do středu oktagonu. V tomto zápase, v prvním kole, vítězí na techniku Rear Naked Choke Nemanja Nikolić! Come on, let's go!
Dámy a páni, v tomto zápase mám pri mikrofóne Daniela Bruna Brunclika. Bruno, pôvodne som tento rozhovor mal napísaný ako víťazný, že alebo už sa tak nestalo. Mňa mrzí teda skonštatovať, že si prehral, bola to rýchla prehra. Aké sú tvoje bezprostredné pocity po tejto prehre? Ja ani neviem, co na to říct. Proste mne to mrzí. Stalo sa proste, neviem. Proste moje pocity teďkon sú fakt akoby špatný. Ono sa často hovorí, že ten nástup sa ti dostane do hlavy. Ty si mal naozaj silný, emotívny nástup. Ľudia si s tebou spievali nástupovku. Malo to nejaký vplyv na ten začiatok toho zápasu? Vôbec. Ne. V každom prípade, Bruno, stále to je pozitívna bilancia, je to 3-2, netreba vešať hlavu, ja ti budem držať palce v ďalšom zápase. Dámy a páni, veľký potlesk, toto je Daniel Bruno Brunclík. No a ja teraz odostávam slovo opäť kolegovi Jakubovi.